Takže čau, já jsem Marin a já vás vítám u dalšího let's play a dneska tady máme multiplayer a tady můžeme vidět, že jsou nějaký lidi, takže si nasedneme na něco a jeden. Tady jsem viděl nějaký typa tamhle. Nezdár, broče. Chcem, ne? Co tam jde, koko? To je jedno. Třeba dneska zkusím dát nějakou blbost. A uvidíme, co tady budeme dneska dělat v tom díle. Já bych chtěl jako úplně zabít nejvíc, ale to nevím, jestli bude. Čili kdyby tady se, kdyby mi to tady moc nebylo, tak bychom se ještě tak přesunuli. Teď už jsme. Jsme na příští. Kdyby se ještě tak přesunuli. Kdyby se ještě tak přesunuli do single playeru, ale uvidíme. Tak jeden. Jdeme stejně nějak pár a někoho za jeden. A jo, asi jsem na to viděl. On už ho nikdo není. A musí... Třeba ještě školku si vezmeme. Co říkáte? Otočíme. A jen. Jsem nechtěl. Dobrý, jo. Ještě jednou. Je. No, se dá. Tady si zjubě nejvíc nahodnou zjubě. Je co lidi já udělám. Jasně. Najedu sem. A? Co vnu? Co vnu ty vole? Co vnu? Co vnu? Nice jump. Takže to zkusíme s tím monster truckem. Takže je trošku vyklidím prostor. Tuhle. Tak. Asi to zkusíme s monster truckem, na začátku je to let's play. Google tohle. Možná ani nevejde na to, ne? Přeci to může. Ale jo, jedem. Já myslím, že jsou nějaký lidi, ty jo. Myslím, že jsou nějaký lidi, třeba tady. Tam jsou. Ty tady nejsou vůbec žádný lidi, ty jo. Tady jich je pár. To je spíš muťák, která prostě jako zvyklí. A tam, tady někdo jede, tak ho zabijeme. Tak to musíme zajet. Dobře. Hej. Kde je ten mrt? Tamhle. Jeden za ním. Hajzle! Co děláš? Kde je ta mrtka? Kde je ta mrtka na tom kole? Tamhle. Nechci. Čus.
A možná jsem prostě možná ne. Ovo, tady se jsou nějaký druhý fáro. Co se tam dá? On tam stojí, bude parkoviště. Aha! Hej, co dělám? Jeden. Zdráme, zdráme. Pojď do mě, ne ty, píčo. Ty vole. Ty si mě zabije. Hajde. Mě střílíš ty buzerance. Ten on je rozvěrnulý motor. Teď se mě vezmu nějaký auto, ty vole. Toto. Jo, hasičský auto s ním vezmu. Počkej, no počkej, ty miláčku, ty dostaneš. Pojď ne, pojďme střílet ty, mrzmrdé jeden. Nice, let tě sundám, vole. Let tě umeju ty, mrdko jedna. Kde jsem se to udělal? Tamhle. Zajedu tě. A už tady není. Dobrý jo. Dobrý, dobrý jo. Jste pěkně zalagovali. Tady jedem, jedem. Tu on tam seděl se mnou, aha. Co děláš, ty kriple? Asi kriple, ne? Nachraň se, kdo můžeš. Hej, berem auto, berem auto! Ber, dělej! Jeden, zdrhám! Jsem se bral autíko. No, ale pojď do mě, ne? Pojď do mě. Ne, zdrhej, ty vole, dělej, zdrhej, ty piču, dělej. Tu chtěl nějaký auto, ty jo. Rychle, zdrhej. My máme 50 tisíc. Momenty, tak, jsme neuznali. Stejně vezmu sanitku na ty mrtky. Jdem na ně. To je dobrý výkon, to je dobrý motor. A tady je si. Tam je jedna. Ovala, co děláš si kreténe?
Ne, pojď za mnou. Jo. Ty hasiči, vole, všechno tady je vedle, vole. Bych si zadal lepší auto. Ty kreténe, to je moje auto, vole. Pičo jedna. No nemáš co, vole, závidíš. Pojď za mnou, ne? Ukaď se, vole, ty lamo. Ty ujíždím, vole. A už po mě jedu asi z auta, vole. Jsme dobrý auto, je to dobrý auto. Tady další, vole, z té kauzu. Pojďte, vole, do mě, vole, rugby, vole, pojď. Hovno. Jsou mrtky, oni mi udělali, to jsou piči. Ty vole, dělej. Jsou nějaký střelci, ne, ty vole. Dobrý. Nějaký auto by to chtělo. Tamhle je auto, jo. Dobrá, co jsme nějak vystavili. Musím si odejít. Tak si jasně nevytýkal, že vždycky auto. Dělá. Ty piče jedna. Mrtkovo. Sem. Hajzlové. Do mě ne, ale... Ty vole, si máš prdel! Uteč, uteč! Jak si skrčím? Jo, cečka. A tam to bylo. Ty vole, do piči. A je to v piči. To jsou mrtky. Jsem v piči, vole. Pojď ne, vole. Pojď ne. Pojď ne. Ručně, vole, pojď ne. Ručně ty zmrde, co děláš? Oni ručně do mě nejdou, vole, radši. Jo, vole, posraný mě ani za ušima. To je, já se zlidu normálně plus zbraně nějakou. Sem. Tam si koupím nějaký zbraně a ukážu mi, jak se to dělá. Chceš se ještě zajedu pro to hlubý auto? Takže ho ještě tady přejedu. To je. Zbavím se nějaký rychlejší, vole. Asi jasný. To jsou klíčové. Tady zajedu. To vole tam vyskočí na mě, vole. Ty vole, co čuráci. Ty vole, oni po mně jedou, to je, oni po mně jedou, to je prdeli, tohle. Já se zmusím k auto. Rychle, dělej, vystup, ty vole, dělej. Les. Jedem. Jo, hodně, vole. Co piči, vole. Já se jdu pro zbraně, ty vole. No bo nie, no ty vole! To jsou mrtky, oni mě našli. Půjdu z portiáka. Ah! Vole jim to bouchlo. A zajel jsem to. Drám. Zraj. A ty nejsem s tím lidi, sedm, vole. Tak si já jdu rychle pro zbraně.
dalšími. Tu lodní vodu jdu radši dál, ne, naše bosy. Zkušel jsem služba, co dělá si kreten? No, vole, čau, ne. Dělá si kreten, ne, vole. Ha, bohu na auto, co, vole? Lamy. Bum, jak to má být? Tak, asi jsme tady to auto. A zdrháme, vole, zdrháme lidi. Já nechci přijít tady to auto, tak zlobí. Tady to auto na každém rohu. Hej, zdrá. Že by tady bylo nějaký dobrý auto. Shit, shit. A, limuzína na to není taky rychlá. Ale vezmeme si ji. Co je jako tady tu za to, za práci. Ruská mafia. Ne. Co budou limuzíne? To mě nepoznaj. No, to dám vlastně s tím jmenu, jo. O, jsem v limuzíně. A mě nemáte zmrti. A jak největší pán, když tady jedu v limuzíně. On se to někdo vytáhne, jak budu, že jo. Kde jsou zbraní, tady. Nějaká banka, nerozumím. A dej, a to je, co mám, chci koupit zbraní, chci. Přeju a limuzínu. Prostě pak už jsem, abych mu nepřišel. Musím si koupit zbraně. Máme doma pěk. Nic. Jedeme fighty, vole. Jedeme fighty. A tady. Port. Port. Let smrti o 5 mega. Jo. On taky. To je nejlepší, vole. Vy se tady všichni nemrdejte, ne? Přece. Tyhle tady všichni lečijou. Co už se letí, ale co se děje? A už se. Ty vole, se bojím, já se bojím. Ličky tam letíme, ne? Zvedej to, ne? Ty vole. Jako kol. Tak a zvedej. Leď. Ne, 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 padej. Ne, ne. To jsou zmrdí, oni vole, vypadli. Čekej. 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 Tak jsi piča. To jsou kundy. Ty vole! No, no, port na píši. No, už jsou někde v píči, vole. Škoda. Jak se jí zebnout někde? Tak něco, ale musím dozběhnout zpátky. Mně zbytečně jsem se nepovím, musel dochodit. Dobrý. Tudy, že jo? Já jsem na druhý křídlo, protože tam někdo je. Blbě, vole. A nic nemají. No možná jo, možná tady mají jedno. Možná tady mají asi 4 kopa v budinu, kdyby je někdo.
Nebudeme tady bonus. Ale už tady nic nebude. Takže musíme vyžít vás zpátky, že nevím, kdo jsem tady, že? Tak jdeme, jdeme, jdeme. Že můžeme tady napsat nějaký auto, ne? Nějaký auto, jak to? Už na úrovni sféry? No kart? Tak auta. No tady je to ještě dobře. Dobrehneme. To je zkušeno z tady toho letadla, ale to asi nepůjde. Port. Jojo, já chci na auto, ale chci na dobrou tu. Tak, já budu tady. Víte, co tady chci, můžu tady chci do prdele, tady dělám na olmové. Můžu tam šouknu, vole. Jdem, jdem. Tam mi chybí, co bych nechtěl. Ha? Ty vole, ty vole. Ty vole. Ty vole. BOOM! Ty vole. To se mám spadlo. Já tam ležím. Tak se postav, ne, ty buzerante. Dobře, já tam furt jsem, vole. Já jsem buglej. Co to má být tohle, jsem buglej. Dobrý. Ej. Co mrtvý tady zabíjej, vole. Škoda, a doufám, že zajdu zase něco takového, tyjo. Zdravotní. Já si říkám, chci dojít pro zbraně. Což se jiným, když se tam dojedeme... Tyjo, tady někde vyhrávám. Trošku další, ale... Je tady. Co je to zbraně nízké? Co je tam nízké? Ty máš. No. Tak, jsme tu někoho potká. A tady nic se děje. Oh jo, oh oh oh. Co to bylo? Jsi zvračil tam na to. Jedem. Kde že jo? Jo. Tak to je. Co to je? Ty vole, ne. To je kripové. To jsou nějaký auto. Já si taky chci koupit zbraň. Ne. Help. A zde je zbraň.
teďka zajedem pro auto. Oh yeah. Na tom vždycky. Pár bych si to nebo spíš úplně najdem, už si to je. Trošku smáčný. No, mohl bych mít sem se podívat, já nevím. Co to je? A tady je nějaký motokrus. Vím. No, no, tam musím být nějaký trak. Musím trak si a stej udaj ten závod. Sta... Závod. Na vody. Na vody! Píče. Pěkný. Jo! Oh yes! Hustý. Jdem. Tu vole, mluví fára. Dobrý, jo. Tak já mě bude ušitý. Lidi, takže já myslím, že se... Asi pro tento svět bych se s vámi rozloučil. Pokud se vám toto video líbilo, že ho ovlivňujte lajkem. Čekám se na olovám, my jsme tady skoro nic nedělali. Ale... Prostě já jsem si chvíli byl dobrý něco výťáku, ale... Jako už se přesně dala zase to super, když tady to video už má něco kolem 30 minut. Že trošku by to pak už moc dlouhý. Těch 27 minut je prostě dobrá, je čas. Kdybych teda se vám teda rozloučil a už se vám tady to nikdy líbí, že jsem tak hrál nějaká celka, to bylo tady celka na to líbí, že jsem si tam teď vysílali, že jim se to prostě dělali nějaké jako tak. Je asi tak a asi příští díle dáme asi ten další díl bude GTA 5, nevím, může. Uvidíme a uvidíme, že se často naučím a budu se naučit. Čau!